Ale nutná, pokud budu mít, to ne, to je umrát. A tu, v Rogaškoj, i v Duro, sve je, nutná rozdíl, Zabij, bravo! Vaska, Cetuš, Vaska! Prva mladinska, prva liga, druga liga, pa ne more. In pol pa... Da ne bi nastopil, se napadil. Reč je reč, če ne vzajem, ima zaist, ki zaist. Pa mislim, da se četiri dodatni se igraju samo jesen, samo 11. Jara! Jara! Marko! Michale, příjemné vítězství ve velkém horku, jak jsi to viděl? Jo, určitě, příjemný výsledek, myslím si, že i po velmi dobrém výkonu celého mužstva za přístup, za nasazení, za budnost a viděli jsme tam i řadu pohledných akcí fotbalových. Škoda, že ještě trošku to finále tam je lepší řešení, ať už ve výběru místa nebo ty finální přihrávky. A jinak jsem si zodpovědno zádu, vážíme si ty nuly, protože mužstvo bylo velmi silný, to Sarajeva, takže spokojenost. A... Díky za tvůj čas, no ať se daří. Jo, díky, čau. Díky. Pavle, ahoj, hektický týden, včera se zaradil do Slovácka, dneska góla, jak to prožíváš? Jo, tak máš pravdu, vlastně včera ráno ještě jsem seděl v kabině v Sigmě, připravoval jsem se na trénink a teď už jsem tady, takže to bylo hodně hektický, ale jsem hrozně rád, že tady můžu být a první zápas vyhráli jsme, myslím si, že to bylo docela dobrý, tak snad to bude pokračovat a snad budu platný. Čili první dojmy naprosto dobré, jo? Jo, tak ještě jsem se ani pořádně nerozkoukal, ale no to je někdy lepší do toho skočit takhle po hlavě a myslím si, že to bude v pohodě tady. A gól na úvod potěší určitě. Tak samozřejmě, tak o toho jsem tady, ale si myslím i bez toho gólu, že to bylo docela dobrý, jako, že jsme si tam sedli dopředu. Děkuju pěkně, se ti daří, čau. Jo, děkuji.